u kamery Kubové televize máme střelce dnešní první branky Míru Čermáka. Mílo, dneska prohra 3-2 v prodloužení. Jak by si zhodnotil dnešní zápas? No, samozřejmě to mrzí. No. Já myslím, že ten zápas jsme odmakali. Hráli jsme obětavě, o to víc to mrzí. Já si myslím, že tohle nás jenom posílí, že my, co jsme tam seděli v té šatně, tak máme všichni hlavu nahoru a víme, že ta série vůbec není ztracená. Naopak nás tohle z toho ještě víc nakopne a nakladno jdeme si s tou hlavou a chceme tam koupat oba zápasy. Zápas se začal výborně, vlastně si hned po 18 vteřinách otevřel skóre. Jak se to tam se běhlo? Tak my jsme si řekli, že musíme začít tak, jak včera. Včera jsme ten gol taky mohli dál nedali. Dneska se štěstím jsme ho dali, takže my jsme chtěli takovýhle začátek. My jsme si řekli, že na ně vlítneme a vyšlo to. Ten váš gol na 2-1, který dal Zdeněk Čáp, byly tam potom protesty ze strany Kladna. Věděli jste rovnou, že to bude gol, nebo jste měli nějaký pochybnosti? By se přiznal, já nevím vůbec, jak to tam, co tam bylo za protest, co se tam protestovalo, jestli byl hráč v brankovišti, nebo nevím. Nevím, co tam bylo za protesty vůbec, ale já jsem viděl, že rozhodčí gol uznal, a takže jsem věděl, že ten gol bude platit. Co se stalo tam na konci zápasu? Přece jenom ty poslední dvě minuty byly trošku pod tlakem. Nešlo z toho přece jenom vidět, že něco víc? Samozřejmě, že šlo, ale dostali jsme nahozený gol od Modrýho. To je smůla prostě. No. Tak pak jsme tam měli přesilovku, kterou jsme nevyužili, a Kladno jí dalo, no. Tak prostě takový hokej. No. Myslíš, že dnešní zápas se rozhodli právě přesilový hry, hlavně potom v tom prodloužení, ve kterém jste vlastně taky vstupovali s početní výhodou a naopak oproti Kladnu jste ji nevyužili? Asi jo, no, tak ty přesilovky to playoff rozhodujou a jak Kladno mělo 5-3, tak nedali, pak dali na 5-4. My jsme bohužel taky měli 5-3, sehráli jsme ji hrozně a to je škoda, no, takovýhle momenty by to utkání měli rozhodnout. Stav je sice 2-0 pro Kladno, ale předpokládám, že na Kladnu se pojedete porvat o dvě vítězství. No, jasně, my musíme navázat tady na ten zápas, co jsme hráli teďkom, a nesmíme být tolik vylučovaný, a pak musí tam být větší důraz a obětavost a říkám nic není ztracenýho a my tam jedeme dva zápasy. Super, díky a celé. Díky.